Dobrý letní podvečer, vážení přátelé. Tak po šíleném vedru v sobotě nám v neděli trošičku teplota se dostala do přijatelných mezí. My jsme tady v sobotu měli 36, takže jsme trávili pořád ve vodě čas, to se nedalo vydržet. V neděli to bylo příjemné, ale dneska to už bylo zase okolo 30, a protože jsem byl dneska musel jet dvakrát do Homolky nebo na Homolku do té nemocnice před polednem a potom odpoledne, tak tam po té Praze mi to ukazovalo ten teploměr 32 zase. Takže já se vůbec nedivím, že se dějí takové tragédie na silnicích, protože ti lidé, co za tím volantem sedí dlouho, tak i když mají klimatizaci a já nevím, co ještě, tak z tohohle toho vedra musí být totálně vymaštěný. Já jsem se dneska odpoledne, nebo teď k večeru dočetl o té tragédii těch autobusů v Brně nebo u Brna a můžu říct, že když tam jezdíme občas, takže okolo Brna tam je neustále předspáno a to, ať tam jedete kteroukoliv denní nebo noční hodinu. To Brno je snad ještě horší, ta dálnice přes to Brno, než tady u té Prahy. Protože tam se dá ujet občas, ale tady, když to člověk tam nezná, tak musí jet po ty dálnici a je to tam hrozný. Každopádně jsem, je mi hrozně líto, bylo tam hodně moc zraněných, nějaký mrtví tam jsou, řidič vím, že je jeden mrtvý, ale nikdy jsem se tam nedočetl příčinu. Jak jsem četl potom tu diskuzi, teď těsně před vysíláním, tak psali právě, že pravděpodobně ten jeden autobus přibrzdil a ten druhý to do něj prásknul. Neubrzdil to. Ale jak říkám, v tomhletom horku se obdivuju všem řidičům, dálkovým řidičům, protože to je opravdu unavující. Takže všem postiženým přeju, ať se z toho dostanou bez následků, a jestli tam byl jeden nebo dva mrtví, já nevím přesně, já jsem četl jenom o řidiči, tak tam je mi to hodně líto. Takže to bylo asi, co se dělo dneska. A znova říkám, oni ti lidé v tom vedru jezdí jak praštění. Mně se stalo právě dneska, když jsem vyjížděl z té Homolky, tak tam z vedlejší silnice potom, a je nebyla tam veliká záspa, tam, co se sjíždí dole od toho vypichu k té Homolce, tak tam nebyla veliká jako záspa, nic. A přesto mi to tam šoupnul nějaký frajer s plzeňskou značkou, že ono to je dneska úplně jedno, jestli je to péčko nebo to, že to nepoznáte, ty čísla se dneska nemění. Tak mi to tam šoupnul tak, že kdybych neměl dobrý brzdy, tak jsem byl v něm. A hned, jak jsem přibrzdil nebo ubrzdil to, tak jsem se kouknul dozadu za mě a bylo tam takových 200 metrů díra, protože za mnou jel autobus. No a tam se to jede mírně do kopečka, takže jsem mu ujel. Nevím, asi to vedro na ty lidi působí, ale zkrátka opravdu, a nebyl to jeden případ. Takže dávejte, prosím vás, v těch vedrech, když jedete, pozor, protože opravdu se v těch vedrech blbne za tím volantem. Tak další věc, kterou jsem chtěl zmínit, je Vilnius a summit NATO. Volodymyr Zelenský počítal tutově s tím, že celý NATO bude do války s Ruskem, tím, že ho okamžitě vemou, aniž by na to splnil splněné podmínky do NATO, a tím pádem, že se ta válka otočí. Nestalo se tak. Já si pamatuju, že v roce 2013, když to bylo před tím připraveným Majdanem, jak se prořekla státní sekretářka tehdejší Viktorie Nuland, takže už jednali o vstupu do NATO s Petrem Porošenkem.
To byl člověk, který ještě nebyl prezidentem, to bylo ještě v době těsně před Majdanem. A oni už věděli, že to bude prezidentem, protože byl dosazený, designovaný. A říkali tam přesně totéž, co říkali tady. Za 10 let se ta retorika nezměnila. Ano, počítáme s Ukrajinou do spolku NATO, ale teď ještě ne, musíte nejdřív splnit podmínky, bla, bla, bla. A teďka mu to v tom Vilniusu řekli totéž. Co z toho vyplývá? Je naprosto zřejmé, že hlavní slovo tam mají Spojené státy. Joe Biden už před časem říkal, že konflikt na Ukrajině není hlavním zájmem zahraniční politiky Spojených států. Tam ta hlavní nápor té politiky a ovlivňování, tak ten směřuje na Tchaj-wan a na Čínu. A tehdy prohlásil, že on jako prezident Spojených států nehodlá zatáhnout do této války na Ukrajině Spojené státy, ale v případě vojenského obsazení Tchaj-wanu by neváhali Spojené státy a dali by se do války s Čínou. Takže tady to chce nechat na evropských státech a já jsem přesvědčen o tom, že si tajně anglosasové mnou ruce, jak se jim podařilo to, co se jim nedařilo 2000 let a to, aby se vybíjeli takhle ve velkém v podstatě bratrské slovanské národy. Ono je tedy zajímavé, že ty Ukrajinci tam zakázali mluvit ruštinu, já nevím, co ještě, ale zase mohou posloužit osobní zkušeností. Já ukrajinsky samozřejmě neumím. A když jsem poslouchal ten projev Zelenského v ukrajinštině, tak jsem mu rozuměl jenom to, co je podobného ruštině. A teď si představte, že jsem se dostal a seděl jsem, čekal jsem na ženu a vedle mě byly ukrajinské ženy a dívky, bylo jich tam asi 5 nebo 6 a bavili se teda poměrně nahlas, takže jsem jim krásně slyšel a oni se bavili rusky. Ukrajinské utečenkyně před válkou, vymoděné jak na modní přehlídku, oblečené do značkových šatů a v oblečení, tak oni se mezi sebou bavili rusky. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, jaká to je všechno na té Ukrajině šaškárna. Jak to je všechno prdělané jenom proto, aby se rozdmychávala nenávist mezi, v podstatě mezi velmi bratrskými národy a bylo to předtím jeden národ, protože Kyjevská Rus je základem Ruska a ta byla právě v Kyjevě, kam přenesl sídlo zakladatel Ruska Rurik a zakladatel dynastie Rurikovců, tak ten přenesl to sídlo právě do Kyjeva, podle toho vznikla Kyjevská Rus. A pak tam byly další ty knížata. Tak oni dnes zakázali mluvit rusky, musí se mluvit ukrajinsky. Mě by zajímalo, jestli se na té Ukrajině ukrajinsky hovoří i doma, anebo jestli je to pouze úřední řeč a doma ti lidé mluví tak, jak jim zobák narost, to znamená rusky. Takže to je jenom tak na okraj. Ale v tom Vilniusu to bylo naprosto jasné, že Zelenského v podstatě odepsali. Protože ta válka, ta ofenziva se jim jako nedaří. Teďka jsem se zase dočetl, že nějaký námořní dron nebo co poškodil ten most, Kerčský most a zahynuli tam nevinní lidé, manželé zahynuli, jeli tam na dovolenou prej, 14-letá holka byla těžce zraněná, takže ji odtransportovali letecky do nemocnice, tak je mi těch lidí líto a jsem zvědavý na odpověď, protože ten Kerčský most, to je srdeční záležitost Vladimíra Putina. On je na něj pyšnej a já bych řekl, že má proč, protože ten most je opravdu nádherný a byl postavený velice, velice v rekordním čase. Tak uvidíme, co se z toho vyvrbí. Nicméně jsem se taky dočetl, že u nějaké té obce Rusové postupujou, tam Bachmut a Artemovka to už vyhráli,
No, ale aby to nebylo úplně tak jednoznačné, tak dobili jakési pole a dobili jakýsi ostrov. Nepsalo se, jestli ten ostrov byl obsazený, kde byl, to jsem se nedočet. Možná o to tam někde bylo, ale já jsem se k tomu nedostal. Takže jsem zvědav, jak tam ten konflikt bude pokračovat a je to neštěstí, protože umírají na obou stranách zbytečně mladé životy. Zbytečně, naprosto zbytečně pro cizí zájmy. Takže to bylo jenom to, abych nezapomněl. Naši kolaborantští ministři a vláda tak podepsala ten okupační pakt se Spojenými státy. Bude se to projednávat ve středu ve sněmovně a proto bych chtěl upozornit, že na Malostranském náměstí, kousek vedle sněmovny, ve středu ve 13 hodin je demonstrace proti pobytu cizích vojsk na území České republiky. Je to přesně ten samý důsledek, tato smlouva, jako byla smlouva, kterou podepsal Vilák a myslím, že Indra. A pak jsme tady měli Rusy bezmála 40 let. A toto je sice smlouva na 10 let, ale je tam opakovačka. Takže kdo máte čas, bydlíte blízko, běžte ve středu od 13 hodin podpořit boj okamorovců, tedy SPD ve sněmovně, proti podepsání této smlouvy, protože jako obvykle SPD zůstalo samo. Ano, už prohlásilo, že vzhledem ke zvýšení bezpečnosti České republiky tuto smlouvu podpoří. Někteří z poslanců ano, s tím nesouhlasí, nicméně většinový podpoří, ale oni to ani ta pětikolka nepotřebuje, protože mají 108 hlasů, takže by si to prohlasovali klidně sami. Já jenom, že by lidé měli dát najevo, že nesouhlasí s tím, abychom tady měli cizí vojska. A navíc by to bylo úplně rozdílné vojsko, než jaké tady bylo v podání těch sovětských vojáků. Já jsem bydlel kousek od hlavního místa v České republice, tehdy v Československu, od Milovic, a bylo to pár kilometrů. Spousta mých známých tam jezdila s těmi ruskými vojáky kšeftovat. Jeden můj kamarád, ten měl vozejk a ten tam vždycky vozil dva sudy a kupoval si od nich benzín. Já říkám, ty blboune, když si to auto vylágruješ, ten benzín, to je něco úplně jiného, to není normální na benzín, na který jsou stavěny naše auta. No, on to měl hrozně lacino, tak to jezdil. Samozřejmě to auto zničil potom. Nicméně byl fakt, že se tam jezdilo do Milovic s těmi vojáky kšeftovat. Ale i když to bylo pár kilometrů, jestli bylo 12-15 kilometrů od Milovic, tak kromě důstojnických paniček, které jsme poznali buď vizuálně, anebo i podle oživlých květů, které byly nasmraděné, tak jsme tam ruského vojáka neviděli. A ty ven nesměli. Navíc podléhali podle tehdejších našich právních předpisů, podléhali české jurisdikci, české policii. Staly se případy, že taky jsem to zaregistroval, opilý ruský řidič měl nehodu, vrazil do nějakého baráku, pobořil barák tím kamionem, tím ruským a vyšetřovala to česká policie. Já jsem u toho byl, teda jako svědek, ne, že bych tam nějak byl úředně, ale jel jsem okolo toho, jak jsem viděl, že tam byla česká policie. Tohle všechno u těch Američanů neplatí. Oni totiž nejsou pod vlivem české jurisdikce, nejsou pod vlivem českých zákonů. Nesmějí být ani zatčeni, nesmějí být souzeni. V podstatě jsou tady jako okupanti, tak jako sem přišli Němci v 39. roce, protože ti také na ně naše tehdejší protektorátní zákony neplatili. Na Američany neplatí taky. My jim dáme, oni nemusí, jak říkal Babiš,
To Okamury, co to tady říkáte, lidi? Američani žádný základny tady stavět nemusí. Proč by tady stavili základny, když jsme jim dali kasárna? A dali jsme jich několik. Ještě se tam opravují. Já tam, ve Boleslavi tam jezdí spousta nákladňáků, protože se opravují ty kasárna, aby se to těm Američanům líbilo v té staré Boleslavi. Proč by museli stavět základny, když jsme jim to dali? Takže ta základna, teda třeba ty boleslavská kasárna, jsou ohromná, veliká. Oni budou tam u té dálnice, u toho kruháku. Pak jsou tam ještě další v lese, tak tam snad nebudou. I když tam jsou Američani u toho radiologického nebo radiolokačního zařízení, který sleduje a komunikuje s těma špionážníma stanicema. Spodlehá to přímo velení NATO v Ramsteinu, chodí tam v modrých uniformách ty naši vojáci. A tam Američani jsou taky. Celou tu dobu tam jsou. Tak tam snad nebudou, ale budou tady v těch velkých kasáren, co tady byli dřív ty základňáci. Ale nebudou to území česká. Jakmile to obsadí americký voják, je to americké území a český stát nemá žádné právo o tom rozhodovat ani v tom případě, kdyby tam chtěli prosadit, že se tam třeba bude měnit vodovod. Tak pokud to nedovolají Američani, tak česká vláda a český vlastník nemá právo. Takže když tady někdo nějaký Američan něco udělá, a ne, nemyslete si, že tam je nějaký rozdíl mezi těmi ruskými vojáky, co tady byli, a těma Američanama, jsou to stejní typy lidí, tak tam moc inteligence nečekejte. Tak jestli budou smět chodit ven, já se obávám, že budou, a něco provedou, tak je mi líto těch postižených, protože Američani, jak známo, své lidi chránějí. Takže proti tomu, aby tady byli tady umístěni, ta smlouva je prej nevypověditelná. Já jsem se bavil o tom s právníky a právníci mi říkali, jeden právník mi říkal, že každá smlouva je vypověditelná, takže pokud by se změnil systém, změnila vláda, takže se běžte podpořit, kdo budete moct ve středu ve 13 hodin na to Malostranský náměstí. Ať tato zrádná, zrádcovská pětikoalice vidí, co si lidi myslejí o té přítomnosti okupačních vojsk na našem území. Stejně tak, jako tady byla okupace od 39. roku, od 68. roku, tak máme už za našich životů okupaci třetí. A vždycky cizími vojsky. Takže tohleto jsem chtěl jenom vás o to poprosit. Tak další věc, kterou bych chtěl, docela mě potěšila, nevím, nějaká katolická konference, nebo jak se to jmenuje, já se v těch církevních záležitostech, co se týče legislativy, příliš nevyznám, ale dočetl jsem se, že konečně se probudila nějaká katolická církev a protestovala proti manželství pro všechny, když znova opakovala slova Bible, že manželství je posvátný svazek muže a ženy a tak to musí zůstat. Takže to mě potěšilo a tady bych vám si dovolil, požádali mě biskupové s patriarchou byzantského patriarchátu Eliášem, abych tady přečetl, není dlouhý, dopis, který neposílá tentokrát patriarchát byzantský, ale někdo úplně jiný. Poslouchejte. Drazí kněží, řeholníci, řeholnice, bratři a sestry, tímto já, biskup Joseph Strickland, vyhlašuji oddělení naší diecéze od bergoliánské sekty. Činím to svědomím zodpovědnosti za spásu duší před Bohem i před celou katolickou církví z důvodu záchrany katolické víry a morálky. Nedávno jsem se k výroku, a teď cituji, Patrick Coffin zpochybnil legitimitu papeže Františka, vyjádřil takto. Pokud to tak je, že Patrick Coffin zpochybnil legitimitu papeže, nesouhlasím.
Věřím, že papež František je papež, ale je na čase, abych řekl, že odmítám jeho program podkopávání pokladu víry. Na závěr jsem vyzval, následujte Ježíše. Nyní konám pokání za to, že jsem napsal, že věřím, že papež František je papež. Jako biskup se musím k základním pravdám, na nich závisí spása, vyjadřovat jasně a ne dvojznačně. Jasně se musím proto vyjádřit k realitě, která je v současné církvi klíčová. A to, buď František Bergoglio je řádným papežem, a pak ho jako katolíci máme poslouchat a následovat, nebo František právoplatným papežem není, a pak jsme povinni se od něj oddělit. Můj výrok, že v něho věřím jako v papeže, byl mylný a šlo o vyjádření falešné víry, která se nezakládala na faktech a proto nebyla ve shodě s pravdou. Fakta svědčí o veřejné apostázi Františka Bergoglia. Mé původní vyjádření proto bylo zbabělým alibismem a protiřečilo katolickému učení postaveném na písmu a tradici. Realita je, že František je veřejným heretikem. Když jsem napsal, že věřím, že František je platným papežem, tímto veřejným vyjádřením falešné víry jsem zapřel svou spasitelnou víru. To je ale veřejná zrada Ježíše Krista a matení prostých katolíků. Kajícně se proto zříkám svého výroku falešné víry. Věřím a vyznávám všechny pravdy katolického učení, z nichž vyplývá, že František Bergoglio je veřejný heretik, který na sebe stáhl exkomunikaci Latae Sententiae za své veřejné hereze. On prosazuje legalizaci homosexuality a tím ruší boží přikázání. Dalším jeho zločinem proti víře je, že se dopustil veřejného modlářství intronizací démona Pachamamy. On se také veřejně zasvětil démonům a satanu při rituálu šamana v Kanadě. Tímto likviduje základní pravdy víry, které souvisí s prvním přikázáním desatera a zároveň likviduje boží zákony a přikázání i křesťanskou morálku. V současnosti nutí katolickou církev k legalizaci amorálnosti LGBTQ. Toto je vzpoura proti Bohu a sebevražda katolické církve. Já jako katolický biskup nemohu proto Františka Bergoglia vyznávat jako pravověrného papeže a pokud jsem tak činil, byl to hřích zrady Ježíše Krista a jeho spasitelného učení. Z toho nyní konám veřejné pokání před trojjediným Bohem i před celou katolickou církví. Mým konkrétním krokem pokání je, že se nyní s celou diecézí, za níž nesu zodpovědnost, veřejně odděluji od bergoliánské sekty. Jsem vděčný bývalému prefektovi kongregace pro nauku víry za jeho nedávný výrok, že veřejný heretik není platným papežem. S tímto výrokem musí plně souhlasit všichni pravověrní biskupové. Vyzývám biskupy Texasu, Ameriky i celé katolické církve, aby učinili to, co činím já. Kdybych se já pro spásu své i vašich duší neoddělil od bergoliánské sekty, tato sekta mě dříve či později zlikviduje. Všichni víte o manipulační vizitaci, která byla úzkošně vykonána právě s tímto skrytým cílem. Tímto vyjadřuji své uznání hrdinému bývalému nunciovi USA, Karlovi Maria Viganovi, který vyzval Františka Bergoglia k abdikaci.
Vás, drazí kněží, řeholníci, řeholnice, bratři a sestry, vyzývám, abyste pro spásu své duše zachovali katolickou víru čistou a spolu se mnou se postavili za hájení této víry, bez níž není spásy. Váš biskup Joseph. Podepsáno 5.7.2023. Takže, vážení přátelé, byť jsem osobně tvrdím, a nejenom, že to tvrdím, on to je pravda, že jsem agnostik, tak si vážím všech kněží, kteří žijí v tom, co káží. Protože takových kněží si je potřeba vážit. Oni věří v Boha, oni věří v Ježíše Krista a jeho spasitelství a žijí podle jeho učení. A takových lidí je potřeba si vážit. Za to papež Bergoglio a ostatní katolickí biskupové a preláti, například u nás biskup Graubner, nemají s pravou vírou a s Bohem opravdu nic společného. Já to říkám tak, že oni namísto víry v pravého Boha a Ježíše, tak oni to vyměnili za církevní kšeft, protože se z toho mají dobře. A to se neslučuje jak s učením Ježíše Krista, tak s božími přikázáními. Takže jsem rád, že kromě biskupů byzantského patriarchátu tady u nás v České republice a vedle Karla Maria Vigána se objevil další vysoký činitel katolické církve s veřejným pokáním a odsouzením Františka Bergoglia jako heretika. Tak. Vážení, to bylo to, co jsem slíbil k našim hostům, už dlouhodobým biskupům Timoteovi a Metodiovi. A teď mám ještě jednu poslední věc, se kterou bych se s vámi chtěl popovídat, o které bych si chtěl popovídat. Víte, já už to tady říkám strašně moc dlouho. Já nemám rád, když se lže. Já si dokážu a vážím lidí, kteří mají jiný názor než já, vážím si jich i za to, že ten svůj názor dokáží prosazovat, i když podle mého názoru nebo postoje je to postoj nebo názor chybný. Nicméně na to mají právo a já si takových lidí vážím. A dokonce je mnohdy nazývám i svými kamarády. Co ale nenávidím a nesnáším, je, jak se říkalo, v hrdlo lhaní. Jestliže někdo říká něco veřejně, o čemž já vím, že je to lež, protože jsem byl účastníkem, osobně jsem byl účastníkem, tak to si nemůžu nechat líbit. Mluvím teďka o vysílání té televize KTV Live, kde vystoupil Tomáš Vandas. Já jsem si Tomáše Vandase nesmírně vážil. Rád jsem ho sem zval, i když jsem s jeho názory mnohdy nesouhlasil. Trvalo to i přesto, že ač prohlašoval před volbami roku 2021, že podpoří SPD, nakonec je nepodpořil, ale podpořil Volný blok, o kterém jako velmi inteligentní člověk musel dopředu vědět, že nemá šanci se do sněmovny dostat. Ale on o tom hovořil právě v tom televizi KTV Live. A tam řekl něco, co mě nazvedlo. Já jsem byl prostředník před volbami a bylo to už rok před volbami v roce 2021, tři čtvrtě roku minimálně, byl jsem prostředníkem mezi při jednáních mezi Tomášem Vandasem a Tomiem Okamurou. Tomáš Vandas
tady u nás v rádiu prohlásil a já jsem ho za to pochválil i veřejně, velmi jsem si ho za to cenil, že uznali Dělnická strana sociální spravedlnosti, že nemá šanci se dostat do sněmovny přes ono 5% kvórum. A mezi řečí se zmínil i o tom, a on se nezmínil, to tak jenom vyplynulo, a já si to z toho vydedukoval, že ztratili naději i na onech kýžených 1,5%, od kterého to počtu hlasů 1,5% jsou vypláceny peníze ze státního rozpočtu těm stranám. A proto se rozhodli jako partaj podpořit SPD. Toto tady říkal skoro 3/4 roku. Pak mě požádal o schůzku s Tomiem Okamurou. Tomio to odmítl, chtěli to udělat u nás v rádiu, Tomio to odmítl, protože říká, kdyby se to domákla média, tak by ho roztrhali. Tomáš Vanda se nabídl, požádal, zdali by na kandidátkách SPD nemohli být jeho straničtí straníci, přátelé, členové Dělnické strany sociální spravedlnosti. Není tudíž pravda, jak v KTV Tomáš Vandas prohlásil, že nechtěli, aby na kandidátkách SPD byli jejich členové. To je lež. Chtěl. S tím Okamura neměl problém. Ale s jednou podmínkou. Tomáš Vandas prohlásil, že netrvá na tom, aby byli na volitelných místech, protože ví, že jsou malá strana. Ne, netrvá na tom. Tím se mi je tak moc líbil. Nicméně Tomio Okamura řekl, že ať mu se píše ta jména, ale že na té kandidátce bude uvedeno jako nestraní, nikoliv DSSS, což Tomáš Vandas odmítl. On tvrdil, že pokud budou jeho kandidáti na kandidáce SPD, trvá na tom, aby se tam právě objevilo to DSSS, aby se u těch voleb maximálně tato strana zviditelnila. S tím Okamura samozřejmě nesouhlasil. Je pravda, že Tomio opakovaně odmítl se osobně setkat s panem Tomášem Vandasem. Já osobně si myslím, že se tomu mohlo stát utajení u nás. Je to jeho rozhodnutí. Nicméně není pravda, že pan Vandas nepožadoval na SPD, aby tam nebyli nebo byli jeho členové na kandidáce, požadoval opakovaně. A když se dozvěděl, že tam by nebylo DSSS, tak se otočil a řekl, že nebude podporovat tudíž SPD a obrátil se na pana Lubomíra Volného, zdali by nemohli jít s Volným blokem do koalice, do voleb. Pan Volný, pana Vanda se vyhodil. Jenomže ta strana Volný blok nebyla pana Volného. Tento Volný blok založila paní Wolfová už dlouho předtím, nežli se objevil rebel jménem Lubomír Volný. Takže to nebyl Lubomír Volný, kdo rozhodoval o tom, zda tam bude ten nebo onen. Byla to paní Wolfová. A když Lubomír Volný odmítl Dělnickou stranu, kdo si poradil, nevím, mě je neznámý ten člověk, Tomáši Vandasovi, aby se obrátil na paní Wolfovou. On to udělal a paní Wolfová zařadila jeho poslance, teda jeho členy, do kandidátních listin Volného bloku. Jenomže, a jsme u dalšího aspektu. Ještě před těma volbama probíhalo to současně, prosím, to, co teď povídám, probíhalo současně. Jednání Vandas, Okamura, členové, nečlenové a tak dále,
potom odklon k volnému bloku, ale ze začátku oslovil Tomio Okamura paní Lipovskou, já si pletu Lipavského, toho šaška v té obrácené helmě, co dělá ministra směšního po celém světě, paní Lipovskou, kterou SPD, a teď poslouchejte pořádně, kterou SPD protlačilo do Rady České televize. Protlačilo ji tam. Tam byly těžká jednání s Andrejem Babišem, tehdy byl premiérem, který tam nechtěl, ale Okamurovi se to podařilo, protlačil paní Lipovskou, tu ekonomku, do České rady, nebo do Rady České televize. A ona tam byla velmi dobrá, velmi se mi líbila. Tak. A protože byla kandidátkou SPD v Radě České televize, oslovil paní Lipovskou Tomio Okamura s tím, že ji navrhuje, aby byla volebním lídrem jako nestraník, ale volebním lídrem na pražské kandidátce do sněmovních voleb v roce 2021. Tehdy si paní Lipovská vzala týden, 10 dní na rozmyšlenou. A pak přišla s tím, ano, že by souhlasila s tím, že by byla volebním lídrem, byť jako nestraník SPD na pražské kandidáce, ovšem s podmínkou, že její přítelkyně paní Bobošíková bude jedničkou na kandidátní listině Pardubického kraje. Okamura říkal, to není možné, tam si volební sjezd odhlasoval jako jedničku Jaroslava Baštu, který tam byl také zvolen později, takže tam paní Lipovská, teda paní Bobošíková být nemůže. A ona tvrdila, že paní Bobošíková na tom trvá a když ne v Pardubickém, tak na kterékoliv jiné kandidáce, ale být na prvním místě. Jenomže tady to byl problém. Paní Bobošíková trpí syndromem nezvolitelnosti. Od té doby, jak se na ní profláklo, co by evropská komisařka, nebo evropská poslankyně, ne komisařka, pardon, poslankyně, která se tam dostala přes Železného, přes televizi Nova, kde publicistiku provozovala, tak tam potom okamžitě si vzala, aby nepřicházeli o peníze, tak si vzala asistenta svého manžela a příbuzné, a navíc okamžitě začala bojovat proti nebo osočovat pana Železného. Potom kandidovala na prezidentských volbách dokonce za komunisty, protože jí bylo úplně jedno. Chtěla být prezidentkou, takže kandidovala za komunisty. Ona by kandidovala za kohokoliv, jen aby mohla někam se dostat. Chtěla se přisát na ten státní cecík. Takže Okamura a SPD, vedení SPD řeklo, že paní Lipovskou ano, paní Bobošíkovou nikoliv. Načež paní Lipovská řekla, že teda ani ona tam nebude, a s velkou slávou jako dvě mediální hvězdy obě dámy přešly do volného bloku paní Wolfové. A teďka vidíme propojenost mezi dělnickou stranou a volným blokem a SPD. Poté, co Tomáš Vandas neuspěl s tím, aby jeho členové kandidovali za SPD a měli tam napsaný, že jsou příslušníky dělnické strany sociální spravedlnosti, se nechali napsat přes odpor pana Volného, ale protože tam rozhodovala Wolfová, tak za její podpory, někam na kandidátky volného bloku. A Tomáš Vandas začal vehementně podporovat volný blok. Ale co se nestalo? Paní Bobošíková, která se zná s Wolfovou, a paní Lipovská se domluvili s paní Wolfovou s tím, že obě budou jedničky na kandidátkách pro různé kraje. A když se koukali na tu kandidátku, tak paní Bobošíková
s paní Lipovskou, protože ona, když to řekne paní Bobošíková, tak Lipovská to, to opakuje jako mladší, jako dceruška, že pokud tam budou na kandidáce členové Dělnické strany sociální spravedlnosti, kteráž to strana je neonacistická, tak oni z té kandidátky vystoupí. Takže paní Wolfová měla jednání s Tomášem Vandasem a kandidáti z Dělnické strany se stáhli z té kandidátky. Nikoliv, prosím pěkně, a to je další lež. A mě to na Tomáše moc mrzí. Já ho považoval vždycky za čestného chlapa. Ne na nátlak médií a veřejnosti. Na nátlak Bobošíkové a Lipovské. Vypadli všichni kandidáti Dělnické strany z kandidátních listin Volného bloku. A proč, jsem se ptal, podporuješ Volný blok, když ti toto udělal? No protože to je asi moje povinnost jako opozičníka proti té kandidatuře pětikolky. Ale jako to bylo v té skvělé komedii Nevěstnička Sedisková, že mi nalil čistý víno, ale ono v tom vínu něco plavalo. Ono v tom vínu plavalo 1,5% a slíbené peníze za odstoupení kandidátů z Dělnické strany z kandidátní listiny Volného bloku, takže za peníze, které počítala paní Wolfová, že získají, že protože počítali s vysokým výsledkem. Pan Volný před volbama těsně řekl, že odhaduje na 21%. Já jsem, když jsem to slyšel, tak jsem se smál, jsem se za břicho popadal, protože já jsem odhadoval, že nedostanou. I v rádiu jsem to tady říkal, že nedostanou ani 1,5%. A měl jsem pravdu. Takže Dělnická strana Tomášem Vandasem na všech mítincích podporovala vehementně Volný blok. Ten dostal 1,38%, to znamená nedosáhl na žádné státní peníze a tedy ani peníze na činnost Dělnické strany. Taková je, prosím, holá pravda. O těch penězích to mám přímo a nejenom já, řekl to tam před dalšími lidmi, Příčovech, tehdy. Takže já, nevadilo mi, že Tomáš Vandas kandidoval, nebo on sám nekandidoval, je natolik čestný, že řekl, že sám kandidovat nebude, takže také nikam nekandidoval. Ale tož kandidoval v komunálních volbách a byl zvolen. Dělá v Bílině, myslím, že dělá zastupitele. Ale není pravda, že to bylo na nátlak médií, bylo to na nátlak Bobošíkové a Lipovské, proto je Wolfová vytáhla, vyhodila z té kandidátky za kompenzaci financí, které při úspěchu dostanou. Není pravda, že nežádal na Okamury, že by tam nechtěl mít své členy, žádal a já u toho byl. A dokonce byl proti tomu, když Okamura řekl, dobře, ale bude tam nestraník, tak on se proti tomu postavil. A já si myslím, že nemá smysl v takovýchto zásadních věcech lhát, navíc, když musí vědět, že já o tom vím. A musí mě znát za ta léta natolik, že ví, že nebudu mlčet. Protože nemám rád lež. Takže to bylo jenom asi k tomuhle tomu a já si myslím, že já ještě jednu věc. Já, jak říkám, nemám rád podrazy, nemám rád lži. A teď se spojily tři strany a Tomáš Vandas to komentoval, že jdou jako příkladem, že se opozice spojuje. Udělali koalici Dělnická strana sociální spravedlnosti, Aliance národních sil a Národní demokracie. Teď řeknu něco opravdu ošklivého. Kdyby se členové těchto tří stran sešli na nějaké valné hromadě, tak se vejdou do nákladního výtahu.
Já mám informace přímo z dělnické strany, že ji opouští a opustila většina jejich členů a přelila se do jízdy do jiných různých stran. Totéž se stalo s Aliancí národních sil, kdy svýho největšího koně, nejznámějšího a nejskvělejšího člověka v Alianci národních sil, Ivana Kratochvíla, paní Vítová, samozvaná předsedkyně, takže ho vyhodila, vyloučila spolu s celým vedením Aliance národních sil, které se za Ivana tehdy postavilo. Pak se nechala tím zbytkem zvolit oficiálně předsedkyní, ale ze začátku tam byla samozvaná. Takže to je zase taky podivná strana. Nehledě na to, že na jejím účtu a politické strany mají povinnost zveřejňovat ty účty, tak se jim tam Alianci národních sil objevilo na předvolbama prej 800 tisíc korun. Já to nemám osobně ověřené, jenom mi to někdo říkal, že to tam viděl. Nikdo neví, odkud to přišlo. No a třetí ta strana, Národní demokracie, nezlobte se na mě, ale Národní demokracie, ta se taky rozštěpila, ty nejlepší lidi z ní odešli a pan předseda Adam Bartoš, tak ten měl podmínku za podobný nesmysl, jako jsme ji dostali my, takže to tomu jako nevyčítám. Co mu ale vyčítám, že se až příliš stará o Židy a vypadá to jako na takové to antisemitské směřování. Já to nemám rád, protože já neřadím lidi, jestli jsou nebo nejsou to nebo tamto. Já hodnotím lidi podle toho, jestli jsou dobří nebo nejsou dobří. Takže to bylo asi k tomu, co mě teda moc nazvedlo. A znova říkám, já jsem sem Tomáše zval a vážil jsem si ho jako čestného chlapa, protože on se živí poctivou prací. On z politiky neměl ani korunu nikdy, ale právě proto mě tak zarazilo, že se uchyluje k takovýmto lžím, navíc, když musí vědět, že jsem u těch jednání byl a vím, jak to vlastně ve skutečnosti je. Takže tohle to je asi všechno a jo, ještě jednu věc. Lidí, kteří jsem si přestal vážit, tak takové lidi já sem nezvu do Svobodného rádia, protože já nemůžu mít při pořadu za partnera člověka, kterého si nevážím. Já bych byl hrozně ošklivý, já bych byl hrozně útočný, nemá to smysl. Takže Tomáše Vandase už na Svobodném rádiu neuslyšíte. Tak, to bylo vše, co jsem vám chtěl dneska říct a možná jsem určitě zase na něco zapomněl. A podívám se zatím na SMSku, je tady jedna, máme ještě 7 minut. Dobrý večer, já nemohu pochopit těch 108 poslanců Čechů, že jsou ochotní zradit a dopustit okupaci vlastní země cizími vojsky. Tak proč jsou v českém parlamentu pro Boha? A další, že naši občané, a myslím, že to nepřeženu, masově nepodpoří pana Okamuru, asi jediného opravdového bojovníka, včetně SPD, za zájmy české země. A ještě navíc přihlouple tříští síly. Teď například vzniká nějaká Xaverova úderka do voleb tohoto evropského nesmyslu. Ti ostravčí kluci a další nejsou schopni pochopit, že jde o daleko víc, než o jejich vlastní marginální zájmy. Chce se prostě zavolat, prosím vás, zbuďte se Češi, vlastenci, za což vám předem dík, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, ono s těmi našimi 108 poslanci, tak oni všichni vědí, že to, co dělají, je svinstvo. Ale oni zároveň všichni vědí, kdo je tam dosadil. Kdo je dal na ty kandidátky, kdo jim umožnil, aby byli zvoleni. Oni moc dobře vědí, komu vděčí za ty veliký peníze, které mají pro nic za nic, protože tam mnohdy ani nevystoupí za celé volební období ani jednou.
A právě proto, že to vědí, tak jsou ticho a držej basu. A ještě jeden důvod. Já tady mám, čtu knížku, si teďka soukromě čistý do rády a nesmím, protože jsem nedostal povolení nevydavatele. Koupení novináři od Udo Ulfkoteho. Tento novinář byl 20 let korumpován tím globálním neřádstvem, těmi bankéři, a 20 let lhal německému národu. Jak v televizi, tak v tištěných médiích. Třeba Frankfurter Allgemeine Zeitung. Nakonec už toho měl plný zuby, odešel a napsal tu knihu Koupení novináři. A ten člověk náhle byl zdravý, mladý a náhle zemřel na podivný infarkt. Nemyslíte si, že ti poslanci, ta 108, takovéto případy neznají? Nemyslíte si, že oni se takovýchto věcí neobávají? Proto jsou takoví, že drží basu a je jim jedno, že posílají celý národ, celou vlast do kopru. Je jim to jedno. Po nás potopa. Takže asi takhle. A co se týče těch straniček a toho Xavera, prosím vás, já mám v hlavě takový maják, takový červený světýlko. A když tak poslouchám a hodnotím si jednotlivé lidi, tak u některých mi to světýlko nebliká a u některých se mi rozbliká a u některých mi bliká jako kráva. U Xavera Veselého mi bliká jak maják někde na misu Finister. Já to tomu člověku totiž nevěřím. A řeknu vám, jak se to dělá, aby v té politice byli ti správní lidé. Oni se založí strana, třeba Přísaha pana Šlachty. Dá se mu, nacpe se mu pěkných pár milionů na transparentní účet, aby si mohl udělat saku opravdu pěknou kampaň s billboardama, tak, jak má být. A pak se mu šoupne něco ještě bokem na to, aby nemusel být o chlebu a o vodě. A takže se taková strana prezentuje. Samozřejmě, okamžitě se jí chytí mainstream a zase to dělají velice chytře. Oni na ní jakoby nadávají, ale je tam pořád. Všimněte si, že jsou strany, o kterých v mainstreamu neslyšíte ani slovo, aby ty strany nedostaly se mezi lidi. Ale jsou potom strany i opoziční, o kterých se píše na Novinkách, o kterých se píše ve všelijakých těch webech Fórum 24 a já nevím, další mluví o nich kdejací idioti, jako je třeba Šídlo. A proč? Oni na ně jakoby nadávají. Jenomže otec reklamy, Cirkusák Barnum, na konci 18. století už tehdy prohlásil: nadávejte na mě, čím víc na mě v novinách budete nadávat za to, že si dělám reklamu, tím budu raději, protože nic jiného není tak úderné jako negativní reklama. Když o někom napíšete, říkal pan Barnum, že to je dobrý chlapík, že tady se stará o děti, o manželku, tak to lidi přečtou jedním uchem, tam druhou ne. Ale jakmile napíšete, že to je zločinec, že to je, já nevím, že žere malé děti, tak to každý přečte. Každý to přečte. A každý si uvědomí, kdo to je ten člověk. To jméno mu utkví v paměti. A pak ten Cirkus Barnum přijede do jeho města a ten člověk, který čte ty zvratky: hele, tady je ten Barnum, pojďte se na něj podívat, když tolik na něj nadávají. A má plno. Takže negativní reklama je mnohdy opravdu účinnější než ta pozitivní reklama. A všimněte si, které strany a proč, i když se jakoby na ně nadává, jsou v médiích. No proto, aby vešli do povědomí, do podvědomí lidí. To byla třeba Šlachtova Přísaha. A já nevěřím tomu, že z těch nově vzniknuvších stran, že se bude etablovat
slušná, skutečně slušná opoziční strana. Zatím mě moje zkušenost s podobnými stranami spíš varuje, než abych věřil. Nicméně jsem přesvědčen o tom, že do těch voleb by se mohlo něco objevit, ale abych se vám přiznal, úplně tak moc tomu nevěřím. A co se týče těch eurovoleb, tak nějakému uskupení Xavera, vážení, to jsou jenom bubliny. Oni totiž ty lidi žijí v takové té mediální bublině. To je úzká skupina lidí, která tam furt píše a oni si myslí, že jsou tak známí. Není tomu tak. Podívejte se na minulé volby a Volný blok. Ten dělal, pan Volný dělal demonstrace, řečnil, dělal věci, negativní reklamu dělal. To, co říkal Barnum, tak on dělal, utrhával mikrofony a já nevím, co ještě. To byla ta barnumovská negativní reklama. Všichni ho znali. A on si potom myslel, že dostane 21%. No, dostali 1,38. Takže já tomu, že v evropských volbách vyhraje nějaký uskupení od Xavera, moc nevěřím. Je tady ještě jeden fakt, který je potřeba. Ale to vám řeknu až po přestávce, protože jsem zase se zakecala, už je hodně hodin. Takže pustíme si nějakou muziku a já se jdu napít, protože tady ve studiu je docela příjemné teplo. Máme po přestávce a já jsem tady opět s váma. Přeji vám ještě jednou krásný letní horký, ještě podvečer. Tak dostal jsem tady SMS-ku. Já potom ještě budu k něčemu hovořit, ale to je SMS, protože ona je k tomu, co jsem hovořil v té první hodině. Zdravím, jak mohl Vanda strvat na vložení kandidátu DSSS na kandidátku SPD, když žádné jednání mezi Vandasem a Okamurou neproběhlo? Sám jste potvrdil, že měl Okamura ze schůzky s Vandasem strach. Marek od Pardubek. Pane Marku od Pardubek, doufám, že rozumíte hovořenému mluvenému slovu. Puste si potom ze záznamu to, co jsem povídal ještě jednou, abyste nemusel napsat takovejhle nesmysl. Já jsem tam jasně řekl, že jsem byl prostředníkem mezi Tomášem Vandasem a Tomiem Okamurou. Já jsem jim tlumočil jednomu i druhému požadavky její odpovědi. To za prvé. Za druhé, je z vás jasně vidět, jak ta otázka je manipulativní. Ona i otázka může být manipulativní. Okamura měl, píšete, ze setkání s Vandasem strach. Neměl strach, ale tvrdil jednu věc. Já se nebudu, nemám potřebu setkávat s člověkem, který má marginální volební potenciál. To nemá smysl. To nebyl žádný strach. To jste tam napsal jenom proto, aby se si mohl kopnout. Takže bych vám, pane Marku, radil, poslouchejte to, co říkám. Já jsem byl prostředníkem těch telefonátů mezi jedním druhým. Bylo několik. Některé z nich mám nahrané. Jasno? Takže proto vím, jak to bylo. A já jsem to jasně řekl, že jsem byl prostředníkem a že jsem to vyjednával. Takže buďme, řekl bych férovi, já jsem řekl, jak to bylo, protože to jsem u toho byl z jedné i z druhé strany. A ještě k tomu další SMSka, proč se o tom bavím, o Vandasovi, že to je člověk, který je naprosto nevýznamný. Víte, kdyby nebyl ten rozhovor na to KTV Live, kdyby Tomáš Vandas neříkal nepravdy, tak bych o tom nehovořil. A proč jsem hovořil o paní Bobošíkové a Lipovské? Paní Bobošíková má pořad, aby bylo jasno, kde propírá, kde co. Má na to právo, dělá to dobře. Tak proto jsem hovořil i o ní a o paní Lipovské, aby bylo jasno. Chápete? Takže to je k tomu, proč jsem o tom hovořil. A další
Dobrý večer, s Saverem mám úplně stejný pocit. Nikdy by neublížil, nemá aféry, ale cítím to, že je to neupřímný a zbabilý člověk. Pepa z Ostravy. Pepo z Ostravy, já jsem s Xaverem nikdy nehovořil, ani jsem ho nikdy na vlastní oči neviděl, tak jestli je zbabělý nebo neupřímný, nevím. Ale já to beru z jiného hlediska. Já jsem o tom právě hovořil. Jestliže někdo dělá v mainstreamovém médiu, tak je prověřený. Žádnýho roduvěrného vlastence by tato média nezaměstnala. A jestliže se o něm píše i v mainstreamových médiích, tak je to přesně z toho důvodu, kvůli kterému mě tam svítí ten majáček, to červený světýlko. Já nevím, ale nějak mi ten člověk nesedí. Opravdu nevím. Nevím, je to pocit. Tak, vemu telefon, jenom se si vemu sluchátko. Tak, slyšíme se, dobrý večer. Slyšíme se, dobrý jo, večer. Zdravím, vážený, Pepo. Pane, zdravím, vážený pane kapele. Já to chci úplně vrátit na začátek, protože já jsem jako věrný posluchač váš prostě úplného začátku. A vím, že jsme tam měli i pana VK, měli jsme tam i pana Blaška, měli jsme tam i různý prostě lidi, kteří nám tak lidsky bouchli v přímém přenose telefonem, jo? Že nebyli schopní to prostě argumentovat. A víme všechno a já bych se k tomuhle nechtěl vracet, protože my jsme všichni pozadu v tomhle tom, pane kapele. Jo? My furt řešíme tady právě tyhle ty, jakoby, to jsou pořád žabomyší války, jo, nezlobte se na mě, to jsou prostě pořád takovýhle ty šťouchance, jeden do druhého, ale to, oni už to na nás mají dávno naplánovaný. A teď si vemte, že to začalo už i tenkrát tím odzbrojováním, jo, obyvatelstva Evropy, nemyslím si o nás, protože my už armádu dávno nemáme přeci. Teď my máme jenom nějaký expediční sbor, buchví koho placený, jo, takže to jsou všechno lidi proti nám, jo, to jsou, oni jim dají rozkaz a oni prostě půjdou proti nám, bohužel. A já to říkám z toho důvodu, protože včera se mi tady zastřelil jakoby ne kamarád, ale člověk, kterýho jsem znal, byl mu 63 let, myslivec, a no má si brokovnictví ustřelil, šel za výtah a ustřelil si půlku hlavy. Kapala. Takže opravdu ten svět kolem nás je úplně zvrácený a vemte si, že tam jste to taky zmiňoval na začátku. Já vám dám takovou tu otázku. Kolik si myslíte, že ve společnosti, jakoby u nás, třeba dejme tomu v České republice, je vlastenců, těch pravých vlastenců, jakoby. A buďte prosím vás optimistický, jestli můžu povědět. Pepo, já to neumím odhadnout. Podle statistiky je to zhruba 25%. To znamená, jestli... Ano, tak, kolem 30, buďme optimističtí. To znamená, 30, no. To znamená no, nějakých 2,5 milionu lidí, kteří nežerou ty mainstreamové žvásty. Jo. No a pro ně už to bude hrozně jednoduchý. Nás nějakým způsobem potom prostě, jakoby, ty tábory, proč se staví všude a tohle? Pro ně to, protože většina procent jde s nima. Jo, takže ty lidi už ne, ale Pepo. nás prostě hned Ne, to je omyl, co říkáte, to je omyl. Já mám to vybavit, nejdřív se vrátím k té žabomyší válce, jak jste řekl. Víte, ona to totiž není žabomyší válka. Ono to je velmi a velmi závažné. Podívejte se na Německo. Němci se dlouho váhali, a AFD bylo, se potácelo pod 5% volitelnosti. Potom přesvědčení... A to ještě díky Pegidě. Že? Ale to je něco jiného. Pegide, to byla před volbama, před těma prvními se toho... Ano, že jim to přenechali. Ale jistě, jenom, že od té doby už byly volky několikáté, víte, takže už Pegida s tím jako ta skončila.
Jo, jo, jo. A takže takhle. Ale oni potom udělali něco, že když začalo Němcům tejíct tlustý do tenkej, tak zjistili, že ta AfD je jediná, kdo se za ně pere, a proto jim lezou preference tak, že mají obavy ty mainstreamové strany, aby je ta AfD nepřeválcovala. U nás to je přesně opačně. U nás se hledají vši na jediné straně, která tu šanci by mohla mít, a proto se dělají takové podrazy. Proto se dělají takové pořady, které řeknou, no, my jsme tam chtěli podpořit a oni se s námi ani nesetkali. Rozumíte? To jsou podpásovky, to jsou lži. Já tomu rozumím, protože to já nejsou žabovější války. To dělá od roku 16, takže to dělá Pepo, prosím vás, nechte mě mluvit teďka, jo? No. To, co se děje na této scéně, tak to má zadusenek toho, že SPD má jenom těch, já nevím, 11-12% maximálně, protože to záměrně rozbíjejí. To je všechno řízený, to je všechno naplánovaný. Jo? A to jsem ještě neříkal další informace, které jsem se dozvěděl, protože to nemám ověřený, ověřit se to nedá, tak jsem o tom radši nemluvil. Ale tohleto mě, víte, já když s někým nesouhlasím, a jsou ty tady hosté, kteří mluví tak, že mám jiný názor, tak já je nechám, protože mají na to právo říct ten jiný názor. Já si potom řeknu svůj názor v tomhletom pořadu. Jo? Ale oni ti lidé to dělají proto, aby pomaličku znedůvěryhodňovali jedinou partaj, která se za ty lidi pere. Ono, ještě tady nemáme totiž to, co mají v Německu. Nemáme tady ty migranty. Zase jsem se dneska dočetl a viděl jsem nějaký video, jak se tady mydlej cikáni s Ukrajincema. Už to začíná mezi Ukrajincema a těma cikánama. Už tady byly i nějaké rozmíšky mezi Ukrajincema a majoritou, tady Čechama. A to ještě nám sem nezačali z Německa liferovat ty migranty. A právě proto se musí ta jediná partaj, která to myslí s tím státem dobře, tak se musí i takovými, řekl bych, jakoby vlastenci, já nepochybuji o tom, že Tomáš Vandas je vlastenec. Je vlastenec a to je. Uh-huh. To je. Ano, ano. Ale nechápu, proč v tom KTV Live, proč o tom takhle hovořil. Nechápu to. Aby poškodil SPD? Proč? Jemu to nepomůže. Rozumíte? Proto jsem o tom mluvil, jak to bylo. Protože jsem já byl tím prostředníkem, já to věděl všechno. To nejsou žabomyší války. Žabomyší války jsou něco úplně jiného. Tohle to je otázka, která... Tady všichni zvolují, že by se měla opozice spojovat. Tohle to se děje všechno úmyslně, aby se to takhle nespojilo. Je to, co svět světem stojí, ano, ve všech státech. Protože, pane Kapole, předtím to jsou vždycky nějaké nálepky. Teď vzpomeňme si, dřív jsme byli, já nevím, xenofobové, jo, pak to přešlo desinformátorové, jo, a extrémisté a tak dále. Oni si vždycky udělají nějakou nálepku, jakoby, na tu partaj, kterou oni prostě vidí, že sílí. A tak to je. A to je se SPD od začátku, teď... Pane Bože, když jsme vždycky měli to preference, pak vždycky, jak tam jsme se bavili, Volný blok, vždycky vznikne nějaká partaj, seberou ty hlasy, jo, a dalších milion neví těch lidí, jo, nebo půl milionu neví. A pak to ve finále milion propadlých hlasů a... A to je přesně to... ten důvod, proč se tohle to dělá. Ano, přesně tak. A proto mě to štvalo, proto jsem o tom mluvil, že i člověk, o kterém jsem přesvědčen, že je vlastenec, se... No ale musíme se bavit už o Evropě, pane Kapale, o Evropské unii, protože vemte si, že to je všechno mafie. Oni to mají všude, mají lidi. Soudy, tady nic nefunguje, kdy to vidíte na sobě, pane Kapale. Všechno souvisí se vším, Pepo. A to je jenom začátek. Ano, přesně tak. Všechno souvisí se vším. Přesně. No, tak jo, hele. To bychom se mohli tady tam právě debatovat celý večer. Přesně tak. A já zdravím posluchače, zdravím na Moravu Bohdana,
zdravím všechny prostě lidi dobré vůle a děkuju za ten dopis pánům biskupům a je to tak, i když jsem ateista, ale říkáte vy, ale rád se pomodlím kolikrát. Dobře. Jak to říkal v tom kurva hoši guten tag? Jsem ateista, díky bohu. Arnold Golfland to tam říkal. Ano, ano. Tak jo, Pepo, mějte se hezky, naschle. Taky, dobrou noc. Tak, to je přesně ono. Ono to totiž nejsou žabomyší války. Ono tohleto, to jsou takové ty kapky, které rozložejí i kámen. Takže je to tím. Další SMSky tady nejsou, další telefonáty tady taky nejsou. Tak já se podívám, jestli tady nemám něco v mailu. A pokud tady nebude nic, no tak se půjdu vykoupat. Tak no, zatím tady nemám na mailu ani nic, takže ne. Jo, tady mám jenom takový malý přípodotek, že v době, kdy se Česká republika řítí pomalu a už se o tom baví otevřeně i renomovaní ekonomové, že tady ta naše vláda tady v podstatě Českou republiku vede k ekonomickému krachu země, takže oni si představte, si dávají jako občerstvení, to jsou milionové hody. Jo. Opravdu oni se chovají jako Marie Antoaneta, kdy tam lidi umírali hlady a ona si tam byla v přepichu a ve zlatě a debužírovala si tam úplný vejmyslí a nadívaný labudí krky a já nevím, co ještě. A takhle se přesně chová tato naše pětikolka. Já jsem se nedávno dočetl, že jenom jak tady byl ten na návštěvě ten Zelenský, takže jenom pohoštění stálo několik milionů korun a bylo tam taky napsané, co se tam všechno dělalo. A takže tady oni lidem kradou peníze, jak můžou, a nejenom nám, důchodcům, to jde pak, ale všem. A sami si tam debužírujou jako ta Marie Antoaneta na tom královském dvoře. Jinak, prosím vás, ještě jedna věc. Já jsem se taky, máme tady další telefonát, já se omlouvám, že jsem ho neviděl, takže zavolíte znova. Já si ten telefon musím dát takhle, abych na něj viděl. Když mluvím dotiž do mikrofonu, tak nevidím, tak teď ho vemu. Já se potom k tomu vrátím. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím. Všechny posluchače, včetně Pepi ze Severu. A chtěl jsem vám takový poznatek. A vlastně děkuji za páteční pořad ze Zenky, kterou jsem se nedoval, neměl jsem štěstí zrovna, ale perfektní pořad. A ten, ale chtěl jsem se zeptat, jako teda říct, že všichni jako na to SPD, jako teďka taky jako ten Xaver, to už teď 3-4 roky neposlouchám, jak jsem ty, a taky ty různé skryté bojůvky, podpasovky, oni dělají tak, že oni říkají, jo, SPD jenom nadává. Že nemají destrukce, teďka to ten, jo, ale oni už, že mají od jak živa mají vždycky všechny zákony připravené, podané ty návrhy, to nikdo neřekne. Oni říkají, že oni jsou jen destruktivní a to mají takovou nalepku, teďka té poslední době to je taková nejčastější nalepka, je, že jenom jako obstrujou. No protože nic jiného, ano, podané, protože nic jiného nemají, ale oni mají... Všechno mají připravené, ano. Všechno mají těch zákonů, těch o nich navrhovali desítky pozměňovacích zákonů, které by stovky, pomohly. Jsou stovky, jo. Protože vždycky, jak mají tu tiskovou konferenci, jak to vždycky zpětně sledují, protože jsem většinou v práci, jo, vždycky jako hutery mají, takže vždycky všichni poslanci, že takové zákony, takové mají připravené pozměňovací, to všechno. A že o tom nikdo neřekne. Oni říkají, jo, oni obstruujou. To je něco, co je jako... Protože se jim to hodí do krámu, no tak to říkají. Ano, to je přesně ono. No, že právě, a to říkají všichni taky ty bojůvky i ty alternativní, ne, nejenom, že sam nemyslím, to je jasné, to je ztracené, ale taková moje úvaha, taky ten rozbor, no. Přesně, takže... ano, takhle to řeknu ještě. Uvědomte si jednu věc.
všichni tyhleti, ty malinké strany, ty marginální partajičky, tak ty nadávají na SPD permanentně. Protože oni se tam dostali, oni mají prachy a my nemáme nic a my jsme lepší. Dělá se, já už to tady říkal, ještě to zopakuju, dělá se to velice jednoduše. Přijde se za takovým nějakým šéfem nějaký partaje, která má 53 lidí, a přijde se za ním a řekne, hele člověče, ty musíš jít dovolat, ty seš tak dobrý, ty by si byl premiérem, hele, já ti tady dám 2 miliony na to, aby si si udělal kampaň, jdi do těch voleb a ty tam musíš, ty to vyhraješ, ty si tam dostaneš. Jo? A takhle to udělají u pětí. Když se podívejte, kolik v roce 21, kolik kandidovalo stran. Asi 24. Jo. No to je přece jasný úmysl, tyhle ty straničky. No a většina je ještě jak placená z těch cizích. No jistě, ano, právě, ano, přesně tak. Jinak by to rozhodně nešli, bo ze zdravým rozumem člověk do toho nemůže jít, že to jasně. Takže to je cíl, aby každé ty, tu puntík, tu procento, tu půl procenta, v globalu to je 3-4% a už jsme u toho, že? Hejte, já jsem se, pane Bohrane, já jsem se jednou setkal, ještě když jsem kandidoval do komunálu, tak já jsem tam byl celkem 16 let. Takže jsem 4x byl zvolený. A přitom, když jsem byl zvolený naposledy, to bylo v roce 2014, tak tam proti mně jeden člověk, nebudu ho jmenovat, který se hlásí k vlastenectví taky, tak tam proti mně psal ohromný články a všelik to, a pak se přiznal, že by byl šťastný, kdyby mi sebral třeba 20 preferenčních hlasů. 20 nebo 30 preferenčních hlasů, takže by ty články měly smysl. No a když jsem se ho ptal, proč to dělá, no protože oni neuspěli, on a jeho sestra. Aha. Nikdy, rozumíte? To byla osobní rovina, no taková. Takže... A tohle to je i tady s tom SPD. Ano, jo, SPD jsou v parlamentu, a tyhle ty malé strany ne, a přitom si myslí, že jsou mnohem lepší. Jako, no, hlavně, aby oni teďka těch tiskových konferencí, jak mluví, abo tak, říkali, že vždycky mají řešení, vždycky mají, aby to zdůrazňovali. No, přesně tak. To třeba to trošku ještě více zdůrazňovat, protože to je ve všech rozvalí, jaké do novin všude. Takže, oni mu to nevytisknou. To je pravda. Oni mu to nevytisknou, proto oni to říkají na těch svých videích. Ano, no přesně tak. Takže díky to za pořád, vydržte se a budu poslouchat dále a jste skvělí, jako vždycky. A všichni posluchači Svobodného rádia. Mějte se krásně. Mějte se, naschle. Naschle. Takže to je, přátelé, přesně ono, co říkal teďka Bohdan. To je důvod, proč se tohleto všechno děje. A ono jsou to takové, já už jsem o tom hovořil. Takže vemu další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale a posluchači. Ono ano, může se to zdať být jako banalita a žabomyšia vojna, ale aj pán Fico nedávno priznal, že mali viacej a hlasnější protestovat, keď se na nich valili klamstvá zo všech strán. Keby sa boli klamstvám bránili a trpezlivo vysvětlovali, ako sa veci majú, zrejme by v roce 2019 nevyhráli na Slovensku volby strany koncentrovanej neschopnosti. Takže ano, pán Kapal, pravdu treba povedať, pretože pravda oslobozuje. Slavo Kiš z Komárna. Přesně tak, pane Slavo, vy ste to teďka řekl naprosto přesně, protože ono se totiž říká, že ti slušní lidé prohrávají, protože jsou slušní, a ti neslušní, ti hulváti vyhrávají, protože ten esprit, tu slušnost tam u nich nenajdete. A to je přesně ono. Tohle to jsou zásadní věci, které tu a se to řekne, tamhle to se to řekne a najednou se přilípne ta přezdívka, ta nálepka a měl Pepa pravdu, než jsme byli konspirátoři, dezinformátoři, rusofilové, to tady kecel jedniče, že nás platí z Moskvy a já nevím, co ještě, jako je nesmysl. No teďka zase říkají chcimírové a dezoláti. A oni si ani ale neuvědomují. Oni si ani neuvědomují, co za strašlivé věci říkají tím, že říkají
lidem, kteří jsou proti válce, posměšně chcimírové. To znamená, že jestliže oni nejsou chcimírové, tak chtějí válku, tak chtějí, aby na nás padaly bomby? A nebo si myslí, že se bojuje tamhle někde na Ukrajině a to jim je jedno, že tam umírají děti? Že jsou tam zmrzačené děti? Staří lidé? Mladí kluci, že tam padnou po stovkách tisíc? To těm chci válkům nevadí. Co to je za lidi, kteří jsou proti míru? Já to říkám neustále. Mně je úplně jedno, jakým způsobem by se ta strašlivá válka na Ukrajině ukončila. Mně je úplně jedno, jestli bude mít Ruská federace Krym a Donbas, nebo nebude. To je jejich věc. Nám je do toho prd. Ale jsem proti tomu, aby jsme my tím trpěli a aby se tato zrádná pětikolka za tuhle tu válku neschovávala tím, aby nás mohla ožebračit, jaký je její úkol. Protože kdyby nebyla ta válka, před tou válkou byl covid, to je totéž. Ožebračovali nás, zakazovali výrobu, zakazovali prodejny. České prodejny, malé prodejny, kde ten nákaz byla minimální, tu zakázali, velké obchodňáky nechali, ale zakázali tam třeba prodávat šaty, boty. Teď to byl nesmysl. Právě proto, aby zničili u nás v Čechách, u Češích, v lidech, aby zničili sebedůvěru, aby zničili pocit člověčenství a aby z nás udělali poslušné, nemyslící otroky. Se podívejte jenom, kolik lidí tomu podlehlo a jak se odkopali. Jo, já si nemůžu pomoct, ale lidi, kteří tady veřejně dehonestovali a sprostě nadávali, ale opravdu sprostě nadávali lidem, kteří měli rozum a nenechali se očkovat, tak takoví lidé u mě ztratili úplně význam a byly to některé osobnosti, kterých jsem si vážil a počítal jsem je mezi přátelé. Ale tím, jak se zachovali o tom covidu, jak úplně nenávistně sprostě nutili lidi, aby se nechali opíchat tím svinstvem, o kterých ani oni nevěděli nic, tak takový lidé, kdyby teďka mluvili jako Jan Zlatoustý, tak už jim věřit nebudu. A nemá cenu, abych je jmenoval. Vy, kteří nás posloucháte, tak to víte určitě sami. Jo, takže to je, jak to píše Slavo Kiš, přesně to není to šabomíši válka. To jsou podstatné věci, které mají zničit tu vlasteneckou opozici tak, aby nezískávala víc a víc hlasů. A Češi na to slyšejí, na tohleto rozbíjení. Bohužel. Víte, když utíkal ten kardinál v bitvě, no ona to ani nebyla bitva u těch Domažlic, tak jenom slyšeli zpívat Boží bojovníci a rachot k vozu a řinkot brnění a utekli ty křižáci, tak ten potom, když se dostal někam do Saska, do nějakého toho křižáckého hradu, tak říkal, tyhle ty husity, ty my neporazíme. Ty se musí zlikvidovat sami navzájem. No a podívejte, přišli Lipany a pobili se husiti navzájem. A přesně toto chtějí udělat i tady u nás s tou opozicí, aby se dehonestovala navzájem. A když my budeme potichu a nebudeme o tom hovořit, tak budou slyšet jenom ta druhá strana, jenom ty negativní. A proto se to musí objasňovat, proto se o tom musí hovořit. A ti rozumní lidé si sami uznají, kdo z těch dvou různých názorových stran měl pravdu a kdo ne. Tak jdeme na další SMS-ku. Jinak děkuju Slávu Kišovi do Komárna. Já se tam, pane Kiš, já se tam asi jenom kvůli vám možná vypravím, aby se tam znova podíval, protože mi se tam opravdu líbilo. Tak tady je další SMS-ka, ale to je neto, takže jdeme na další. Zdravím, pane Kapole, na televizi Joj byl krátký příspěvek o tom,
že UKáčka čekají na hranicích 4 dny na odbavení, dovolená je dovolená, lidi už se probuďte, vše dobré, Tonda z Vysočiny. No samozřejmě, tak teďka mám telefon, který mi ukazuje, že je z Belgie. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Vladimír Kapale, tady Michal Kročka z Belgie. A máte velice velkou pravdu, pozdravujem už i pana Pepu a Kubu. Bohdana ze Slezska určitě. No, Bohdana ze Slezska, ano, máte pravdu. A máte pravdu v tom, že všechny tyhle z ty vlády, i jak je tady v Belgii, jsou prostě všetko pětikoalička. Ano, ano, to je jedno a to samé. Nejenom v Čechách, je to i v Belgii, je to i v Německu, tak jak to říká náš velice, jak to povídala na máte slovo, ta slyšná, jak jsem to teďka zapomněl. Nevím, já to je Jilková, já to neposlouchám. Jilková, já to taky neposlouchám, ale tady z našeho, protože byl homosexuál, ale byl se urazila, ale no co, my s tím nemáme problém. No, aby prolezla tu svoji propagandu homosexuály. No, takže je to všechno prostě jedno o tom samým. No přesně, to je všude v celé Evropě, kde vládnou liberálové, to jsou liberálové a ta liberalismus nemá nic společného s pravou demokracií. Jo, oni se tak jenom tvářejí a právě proto, že mají prachy, protože těm liberálům hrou na ruku ti bankéři, no tak ano. Si tam vždycky udělají to. Oni si zaplatí třeba oba dva americké prezidenty. Oni si zaplatí hoci koho. Přesně tak, přesně tak. Takže potom musí vždycky vyhrát oni. A pokud tohleto si lidi neuvědomějí, tak není z toho východisko. No, ale aby si lidi taky uvědomili, že oni nejsou sami, že aj dokonce jsou ještě praví Čechoslováci, co jsme ještě my byli vychovaní od našich dědečků a pradědečků, že ještě máme tam tu naši prostě vlast, že my jsme Češi a hoci kde my jsme, tak my budeme držet při sebe a není nás málo. A to jsem chtěl toko povídat, aby se necítili ty Česi, co jsou už prostě... Aby nestrácili naději zkrátka, že? No, aby nestrácili naději. Já už tady meškám 15 let a furt budem za tu naši Česku. I moje děti se vyrůstají v tom. Mám ateistického syna a to je, to je trošku jiné, ale furt ho budem učit ty našich těžky, budem Krtečka ho učit a budem... Tak jo, děkuju moc, abychom si tady nepovídali jenom my dva, aby to převyšlo taky. Děkuju moc, mějte se moc hezky. Tak ano, já se vrátím k těm Ukrajincům. Ti Ukrajinci jsou přeplněni, ty vlaky jezdí na ty dovolený a už se prokázalo, že i v Polsku už jich mají plný zuby a to jim šli ze začátku na ruku, takže zůstává nejhorší stát, co se týče odírání vlastních obyvatel na úkor Ukrajinců, tak je nejhorší Česká republika. Jo. Protože Poláci už to začínají zarazovat a my ne pořád. Tak. Vážení přátelé, já tady mám ještě další SMS-ku. Dobrý večer. Pane Kapele, jak to je s tím přijetím té Istanbulské úmluvy? No, jak to je, o tom hovoří hodně Zdeněk Chytrá. Ta Istanbulská úmluva, ta se tváří jako, že ochraňuje ženy a ochraňuje, já nevím, menšiny a tak dále, ale de facto tam je skryté podstatné věci. A ty podstatné věci jsou, že jakmile se dostane migrant kamkoliv do Evropské unie, do schengenského prostoru a přejde, nebo je přehozen, nebo je vyhozen, převexlován někam jinam,
tak už není ilegálním migrantem, ale je občanem Evropské unie a nesmí se poslat zpátky. To je tohle ta zásadní věc. Ale ještě horší, tak ono snad nemůže být nic horšího, co se na nás žene, je smlouva s WHO, to je ta zdravotnická světová organizace. Já budu muset se popovídat o tom s paní doktorkou Pekovou, pokud bude chtít, protože představte si, že oni by na nás chtěli, aby nám mohli zdravotnická organizace přes ty mobilní data v podstatě řídit život. Jo? Oni byste museli mít aplikaci a museli byste platit telefonem třeba a to by byl zákon, zkrátka by se zakázala hotovost. A vy byste si šel koupit třeba, já mám rád bůček a já teda jim málo, ale mám rád všechno. Jo, takže já si dám dva knedlíky, zelí a dám si třeba moravského brabce, pochutnám si na tom a já bych si ho šel koupit a ono by mi to píplo a oni by mi ho nesměli prodat. Já jsem kuřák, takže bych si šel koupit cigára a oni by mi je neprodali, protože to kazí zdraví. Tohle to je ta smlouva WHO. Tohle to nás nutí podepsat. Je to mnohem horší než ti migranti. U těch migrantů, ono, oni tady vědí, ty migranti, že je tady moc nemáme rádi. Ale ono, oni se tomu brání, aby sem chodili, jenomže ono jim to bude platný málo, protože oni podle ty smlouvy o přemístování, jak to podepsal náš Fiala, nebo Rakušan to podepsal, tak oni zkrátka vemou tady 30 tisíc z těch nejhorších a pošlou nám je sem násilím a obsadí si hranice, už o tom teďka Němci mluvějí, aby se tyhle ti lidi nemohli dostat zpátky. Tak, mám ještě jeden telefonát z Německa, dobrý večer. To jsem zase já, dobrý večer, pane Kapa. Tak, já byla na dovolený, proto jsem se dlouho neozvěděla. Kde? Tak jsem byla v Rakousku, dozvěděla jsem se u příbuzných, že platí o 100% menší elektriku, jak já. Hmm. Já tady skoro chodím s baterkou, platím 40 euro a tyhle ty mají dvě děti, perou každý den sušička, všechno svítí a platí 60 euro. Tak to bylo první, co mě naštvalo. Ne, že bych jim to záviděla. Jo, ale, ano, ale Rakušani si udělali smlouvy svoje, ano. No, takže jenom, že je to pravda, tak já teď to víte ode mě, že to tak je. Takže další věc, jela jsem vlakem a v kupé jsem seděla s jedním pánem a byl to pan Ukrajinec. Ano, takže jsem se s ním dala do řeči, protože uměl jako docela německy, tak jsem se optala, jak je to na té Ukrajině a jak to tam je s tou válkou a tak dále. On se na mě podíval a řekl, Ukrajina vyhraje. Takže jsem se divila, co dělá teda v Rakousku, když Ukrajina vyhraje. Jeho máma, která bere penzi, nebo jo, penzi, ta je v Německu, protože asi v Německu dostane vyšší tu penzi, takže si to tak hezky rozdělili. A tak jsem začala o té elektřině, o tom plynu a tak dále. Jenom krátce vám chci říct, co mi řekl. Že jsme si my vinní, ano. Že to máme všechno drahý, protože jsme byli kamarádi s Ruskem, tak teď musíme všichni trpět. Jasně, ano, ano, ano. Takže jenom tak jak vidíte, oni si to mysleli, my vidíte, musíme trpět. Přesně tak, vidíte, jak oni všichni. A já jsem mu řekla, já nejsem bojím, já jsem mu řekla, helejte se, já vám řeknu jednu věc, já jsem starší paní už, a mě Ukrajina nezajímala celý můj život. Vůbec to pro mě neexistovalo. A nevím teď, proč se musím každý den koukat na Ukrajinu. A on mi říká, ale nás Češi zajímali, my jsme se vždycky zajímali. Já jsem říkala, jo, zajímali. Od té doby, když jste chtěli zdrhat, tak jste se začali zajímat. Ne, oni hned po 90. roce, aby jsem tady šli. No, kvůli práci. Kvůli práci, no jistě, kvůli vejdělku. Jenže tyhle ty Ukrajince já neberu jako tyhle ty, co teď chodí, protože ty přišli za prací. Ty přišli, ty byli slušní, ano. Nebyli lenoši. Pane Kapale, říkejte to všude, tak oni si myslí, že my musíme trpět.
Já tady neznám jediného cizince od černého, oranžového, zeleného, modrýho, který by byl takhle línej, všichni dělají, ale nikdo z těch cizinců by mi neřekl, že přišel jestli do Čech nebo do Německa jenom kvůli tomu, že my teď musíme jim platit a trpět. Takhle oni si to totiž všichni, na většina z nich myslí a proto se chovají takhle nadřazeně. Jenomže paní, nebude mít dovolit trhání, ono se to stejně otočí proti ním nakonec. Už to tady je a já jsem přesvědčený o tom, že tak, jak se chovají ti Ukrajinci všude po Evropě, tak je za to své chování budou lidi nenávidět. A už se to děje. Já vím, pane Kapale, ale nezlobte se na mě. Já vůbec nedávám vinu těm politikům, víte, komu já dávám vinu těm lidem. Protože lidi můžou přijít demonstrovat, když jsme se bavili o vlastencích, demonstrovat proti té smlouvě s tou Amerikou a přijde tam 300 lidí. Já si myslím, že jako těch 30% vlastenců, že to moc nesouhlasí. Nezlobte se na mě, kdybych tam byla, nebo kdybych to měla 100 kilometrů, tak se berou, to vemu si den volná, jedu tam. A ono tam z Prahy přijde 200 lidí. Víte, Praha je specifická. Vždycky, když byly větší demonstrace v Praze, tak tam byla většina venkovanů. No, takže Pražáci jsou, já jsem z Prahy, takže jsem taky pitomec teda. Takže Pražáci jsou pitomci. Ne, ono se jim jde moc dobře. Je to všechno logicky. Já si myslím, že to tak dobře nebude. Tady už je VV skoro plajte, jako insolvenční. Ano, ano, ano. A já jsem zvědavá, kam pak budou ty Češi chodit pracovat, když tady chtějí rušit nemocnice, kam budou chodit pracovat. Tak ono jim pak taky moc dobře nebude. No přesně tak. Tak jo, děkuji moc, budeme muset končit. Takže jo, naschle, mějte se a říkejte to dál. Dobře, naschledanou. Tak já teď vám ještě nějaké SMSky tady. Dobrý večer, doufujeme, že naši vlastizráci jako Marie Antoaneta taky tak dopadnou. Co je to za pitomce, už vidí i jejich voliči. Hezký večer, Blanka T. z Brna. Blanko, já jsem přesvědčen o tom, že opravdu to je teďka v současné době, a teďka řeknu jako prognózu, možná, že se pletu, ale já si myslím, že my v současné době začínáme zažívat začátek konce Evropské unie. Protože to, co dělá Evropská unie, tak to už naštve nejenom lidi, ale i některé liberální vlády. A já si myslím, že ta Evropská unie se nakonec, stejně tak jako ta ponorka, co se potopila tady k tomu Titaniku a měli tam nějakou závadu, že nakonec ta Evropská unie imploduje dovnitř, že vybouchne dovnitř a že se toho zbavíme. Já jsem o tom přesvědčený. Protože pokud by se to nestalo, tak je to konec Evropy, tak jak to prorokovala Margaret Thatcherová. Tak teďka vemu ještě jednou SMSku. Tady mi poslal Pepa vtip. V Líbii na pláži hlází rozhlas. Neplavte daleko od břehu, neboť vás může vyzvednout Amnesty International a odvést do Evropy, píše Pepa. No tak to by bylo tedy pro ně asi z těch pro ty Libíce velké vítězství, protože v té Libii se nemají ty lidé dobře. Tam to ty Američani tak rozmlátili a přitom Libie byla šťastná země. Šťastná země. Tam, když jsem četl, co všechno oni měli, to tehdy, když se tam ta válka vypukla, tak tomu se ani nechtělo věřit. A přesto se tam našla pátá kolona, která zaprodala tu zemi, šťastnou zemi, jenom proto, že se chtěla dostat k moci. No a teďka teda sice tam se dostala k té moci, ale z Libie je ze šťastné země díky Američanům nešťastná, rozmlácená a zmítající se země v nesnázích. Takže tohle to je demokracie a la Spojené státy. Vážení přátelé, máme 21. hodinu, náš pořad se nachýlil. Zítra v úterý, a to bych rád, aby se si to tak. Tady budu mít Hinka Berana. Je to
odborník na elektriku, elektrikář. Přednáší na vysoké škole, je členem nějakého toho týmu, těch odborníků. A budu se s ním bavit o velmi závažné informaci, kterou jsme narazili už s panem Janem Skalickým. A to budu chtít, aby nám vysvětlil elektromagnetický puls, jak se dělá, jak vzniká, jaké má účinky, jaké má dopady. Zkrátka všechno o tom elektromagnetickém pulzu, protože podle odborníků by to mohlo postihnout svět, nebo aspoň Evropu. A druhá taková závažná otázka bude zítra. Tady se začala razit, aspoň v České republice, se začala razit myšlenka nebudovat velké, drahé, nákladné atomové elektrárny, ale budovat malé elektrárny, jako by městské, okresní, nebo takové malé, které není tak tragické, když se třeba zavřou kvůli nějaké poruše nebo něco takového, tak o tom to bude druhá taková závažná otázka, jak to je s tím budováním těch lokálních atomových elektráren, protože bez toho jádra se Evropa zkrátka neobejde. Tak to je ode mne všechno, já se s vámi loučím a budu se těšit zítra na slyšenou. Nejprve od 17. hodiny to bude další pokračování Titaniku a od 19. hodiny potom onen slibovaný odborník Hynek Beran. Ode mě to všechno, dobrou noc.